A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Anna K. Ahoj, ano, já tě srdečně vítám, rád tě vidím, vypadáš výborně. Ahoj, a hlavně ahoj. Zdravě. Děkuji. U tebe samozřejmě člověk na to nemohl nemyslet, protože v době té karantény ty spatřila mezi ty obzvlášť ohrožený, že jo? No tak měla jsi po onkologickém onemocnění, tak oni to zdůrazňovali, tak to celkem člověk chápe. Tak jsem si uměl představit, že to mohla být docela jako stresující doba pro tebe, ne? No. Je to tak. Dobrý večer. Můžu na začátku říct, že jsem úplně naprosto rozechvěla, odvázaná z toho, že se fakt jako, že se to stalo, že tady jste a že jsme tady my a že jsi rád. Já už jsem to říkal tady minule. Říkal jsi to. No já to nemůžu říkat po každý, víš. Minule? Jako. No, jako minulý díl už tady byli lidi. Už tady byli. Já jsem to tady říkal, že to je fantastický. Že jsou tady kvůli mě, jako a nemůžu každý díl říkat, že je fantastický, i když já si to vždycky myslím. Já si to taky vždycky myslím. Že to je fantastický. Je to fantastický. Proto to děláme. Taky druhá věc je, že všichni známe to, že to tak děláme a oni nepřijdou. No. To se taky může stát. No, to je taky hned. Tak promiň, že jsem odbočila. Takže děkuji, že tady můžu být. Teďko je krásný období, kdy se zdá, že budeme žít normálně. Ty budeš zase, zdá se, zpívat a dělat koncerty, ne? Kdy máš mít první? Já, zdá se, já jsem trošku pověrčivá, takže bych to strašně nechtěla zakřiknout. Tak nechceš říct to datum jako vůbec? Nechci vůbec říkat, že budu mít koncerty. Ne? Nechci, chci to právě říkat. Budu mít koncerty, je to strašně důležitý a strašně se na to těším a budu jich mít tak moc, že ani nevím, jestli je fyzicky vydržím, protože jsem rok nespívala. No musíš začít trénovat. No včera jsme se sešli kvůli vašemu pořadu a natrénovali jsme jednu píseň a stála mě 10 let života. A ty jsi těsně před tou karanténou udělala desku, ne? Ne, já jsem udělala jeden single. Single, aha. Jenom jeden single vlastně vznikal na začátku a pak vlastně jsme dotočili klip. No. Při té pandemii. Prosím tě, ty jsi tam zadumně přišla připomenout, že jsem vystupoval v tvém klipu, nebo co? Ano, jo, ano, ne v tomhle tom posledním, ale to už je tak dávno, že si to nepamatuješ. Ale já jsem se na to včera v noci, když jsem nemohla usnout, tak jsem na to si vzpomněla, že jsi vlastně účinkoval v klipu k písničce Šestý smysl. Najděte si to, je to na tom kanálu. Nenuť je, nech je bejt. Ne, jen si to najděte, protože to je tvůj film. Je tvůj film. Ne, jako... No, najděte si to, jo, je to tam. Najděte si to, když vás to zajímá. Jako, no. A Honza vás určitě zajímá. Ne, nech je bejt. Nech je bejt, tak si to nehledejte. No. Hlavně, prostě ty jsi mě přerušil. Šestý smysl píseň a ty si tam, to je k filmu, kde hraješ s Ivanou. Jo, to je Musím tě svést. Aha. A tam vlastně v tom filmu, ten klip je sestříhaný z toho filmu, protože hudbu dělal Tomáš můj, Vardecký. Aha, jo, vlastně do celého toho filmu. Filmu, ano, on dělal hudbu k tomu tak filmu. Tak už si vzpomínáš. Takže on nás zneužili pro nějaký klip s tebou. Jako... Ne, nezneužili, byli jste tam nějak. A dokonce jste křtili tu desku. Hele, a o tom, že by si místo toho Anna K. přidala k tomu K. další písmeno nějaký, nebo to neuvažuješ? Nebo že bys dala plný jméno? Neuvažuju, protože mám tak strašně dlouhý jméno, který mi komolili už od dob, kdy jsem hrála v divadle Semafor od 8 let. No dobře, tak... ale zase jenom K je hodně málo. K je dobrý, to třeba už říkají děti, já už si pěstuju fanoušky od 3 letý holčičky mých kamarádů, říkají K. A jsi si jistá, že mluví o tobě? Jsem. Třeba viděla v ránu a K. A ty fanouše. Ne, oni třeba neřeknou ani táta, ale říkají K. K, jo. No, a že chtějí K, ty myslíš, že chtějí tebe? Já jsem sem lezla. No ne, tak mě to tak napadlo. Tak já vím, že to je zažitá značka, jako je to label, to je pravda, jak se říká, my světoběžníci. Ale to je prostě... Ale strašný. Říkal jsem si, že bys mohla přidat písmeno. Že by to mohlo být delší. No jedno ještě třeba. A nějaký máš... No třeba A. K. A že by to bylo jako... Ne, krátký. Anna K.
Že bys řekla, že každých 10 let dáš další písmeno. A na konci tajenky se dozvíme tvoje celé jméno. V roce 2230. Ani to všichni vědí, moje celé jméno, to je jenom pro zkrácení. Já už jsem ho zapomněl. No, tak já ti ho nebudu říkat. No, mám si to tady najít teda? Mám si to tady najít? Já jsem Luciana, to víš, já jsem Luciana, proto jsem Anna. Počkej, Luciana? Já jsem Luciana, to nevíš? No nevím, tak já jako v tom tak nejedu, že bych si sledoval jména Luciana. Tvůj jako táta neví, jak se jmenuji. Ty to ale víš, že jo? No, já vím, Anna K. No. No a Luciana, jako Luci je jedno, Anna je druhý. No to je jedno jméno, Luciana. Luciana, tak a řekni Luciana, ty říkáš Luciana. No tak jako já ti to říkám tak trošku. Jo, ty si takhle hláskuješ a z toho vzniklo to Anna K. Anna Krecarová se jmenuju, taky jako K. Tak já jsem hrála od 8 let v divadle Semafor u pana Suchýho. A když jsem vystupovala v těch různých představeních, tak už jako dítěti mi komolili jméno, takže Molavcovou normálně napsali, Patrasová v pohodě, všichni ostatní, Suchý je taky celkem v klidu jméno, že jo, známý. A já jsem byla Krocanová, Krejcarová, Kráčmerová. No ale to bylo tím, že jsi byla malinká, neznámá. Prostě my, když přišli vydavatelé, kluci, kamarádi takový, kteří chtěli ze mě udělat tehdy jako z populární zpěvačku, já jsem ještě ani nevěděla, co budu dělat za žánr a tak říkali, hele, musíme to se, tehdy ještě vycházely kazety. Ano. A Luciana Krecarová by se nevešlo na tu kazetu, to bylo prostě, to prostě nešlo. Jako. No tak, ale to tam nebude ani tvoje fotka, to tam bude jenom to jméno. To je pravda, tak tenkrát ne. A dneska bys byla Krecar jenom, ne? To ne, to byl jediný no na světě, můj táta, vlastně ještě brácha. Abys byla jako mezinárodní, tak bez toho překlopení ová, víš. To ne. Musíš pořád dělat něco, abys byla zajímavá. Taková ano. Je doba, to jsi zaregistrovala, ne? Co děláš na sociálních sítích? Bavíš lidi? Musíš tam dávat fotky, pokud možno zajímavý, aby to přitáhlo pozornost, lajky. Nemám mobil, že bychom si udělali selfiečko. Naučila jsem se přidávat fotky na Instagram. Co jsi naučila? No. Video, s tím mám trochu problém. A jako vůbec, a hashtagy neumím. Nevím, víte, co jsou hashtagy, to už asi ví každý malý dítě. Já to už taky vím. Česky, no. No, a tak tam něco se, a když tam dáváš ty hashtagy, tak tam sbíráš ty lidi. Já mám jako hrozně málo lidí, já nemám třeba 100 tisíce, já nemám nějaký 10 tisíce, 30, 40. To je jako na, já nemám asi úplně cílovku instagramovou, ale jako učím se to, ale velmi pomalu. A bere to hrozně času a mě to hrozně rozčiluje, že vlastně tím, jak jsem zpomalená a neumím to, takže ty příspěvky tam dávám třeba 3 dny jako jeden, takže za 3 dny budou vědět moji fanoušci, že jsem byla tady u tebe v televizi. Ne, on to tam snad někdo udělá, kamarádka mi pomůže. No a když jsi na koncertě, tak si tě točej, ne všichni? Točej to. Tak to je další věc. Je to takový, ale já už jsem to, z kraje jsem to docela, se mi to moc nelíbilo. Já jsem říkala, ať mám klipy krásný, tak proč to točíte, nechte si to, koukejte, občas třeba vidíš holku, která celý ten koncert jenom točí a ona se na tebe ani nepodívá. Já říkám, no, čum na mě, ale víš, co mě zajímá? Zpívám. Koukej mi do očí, ona kouká do toho mobilu. A víš, co mě zajímá, kdy přijde ten den, že si ten člověk řekne, a teď si pustím všechny videa, co jsem natočil. Protože na to potřebuješ 20-30 let. Jo, ona když natočí, tak z je dvě hodiny. Dovolených nejlepší. Tak si sedneš a posledních 20 let říkáš, to jsem byl na něká tady. To je 2 hodiny. Teď je to z toho mobilu, čili ten zvuk není žádná pecka. To je Jo, a pak to dávají na YouTube, to miluju úplně. Ty se snažíš, máš třeba americký producenty, který mají 5 amerických Grammy, teď si to neříkám, že si chci vytahovat, ale mám takovýho producenta, s kterým jsme udělali píseň, ano. Spolupracujeme, mám nějaký hudebníky slavný, světový, s kterým nevím, jak jsem se dostala, ale prostě dostala, takže spolu děláme nějakou hudbu a teď to celý jako fakt, je to prostě bomba, je to skvělá záležitost, uděláš všechno to, vypiluješ, všechno to prostě, říkám, dělej ty nejlepší z nejlepších. A pak to někam dáš na ty sociální sítě a teď to jako vlastně někoho až tak moc nebo zajímá, ale pak tam nějaký blbec z toho koncertu dá tu stejnou písničku, kterou si natočil tady s těma týpkama, dají tam tady s tím a ona má víc zhlédnutí, než tady to z té Ameriky třeba, než ten klip. Nebo přijde ten asijský Gangnam, nebo jak se to jmenuje, a vygumuje všechno. Ale ty jsi to dělala s takovým významným producentem americkým, by?
No, teď tu písničku na malou chvíli, kterou tady... na malou chvíli, no? Kterou tady zahrajeme. A jak se ho sehnala? To byla jako náhoda, protože můj vydavatel se s ním nějak zná a říkal mi, hele, mně se ta písnička líbí, to byl demáč, a pošleme to Chrisovi, Lordovi, Elgeovi do LA a volali jsme videohovor a nějak jako, jasně, pošli, I love your voice, jako mám rád tvůj hlas, to je super. A poslali jsme mu demo, i mojí demo nahrávku, mojí písničky, kterou jsem si doma sama nahrála, ještě jsem si tak na papírky psala kousky textu. A první vlastně jetí, který jsem si vyzkoušela, jak ten text bude pasovat, jak jsem si natočila pracovní zpěv, on ho dostal. Pak jsem mu poslala řekl, že se mu ta písnička moc líbí a že to udělá. On dělal například, jenom abych jako tady neříkala, že to nějaký... dělal třeba, nevím, má Grammy za American Idiot s kapelou Green Day, jestli někdo zná. A tak, dělal úplně s Rolling Stones, s Tinou Turner, s Anou K. Tak prostě, není divu, že dospěla Škaněká. Celý život se drásal, až se k tobě dostal. Drásal se, kluk. No, ale proč to říkám, no? A teď jsem chtěla něco říct. No, že se mu to líbilo. Že se mu to líbilo a on tam vlastně vzal ten zpěv, to je ta pointa. Vzal ten zpěv, ten pracovní, starý, který jsem ve 3 ráno nahrála na úplně blbej mikrofon, kreslilo to bez těch kompresorů, jenom sama tam v bačkorách, v pyžamu, jsem si tam něco, což nebylo vidět teda na té nahrávce, ale a on řekl, mně se líbí ta pracovní verze, já jsem to, a šoupnul to tam. No. A je to jako single a vlastně to minulý rok hráli i rádi a dokonce, což my máme rádi, hudebníci. A ty nám tady na konci zaspíváš teda tu vypilovanou verzi. Tu písničku, akorát tady není ten kytarista z kapely Bon Jovi, který tam šel okolo studia a řekl, jo, to je dobrý song, chcete to nahrát? No. Chris mi volal, říká, chceš to nahrát od tady týpka a ještě od basáka, od Alanis Morissette? Říkám, kolik to bude stát? No problem. Říkám, tak jo. A je to. Hele. To jsi byla na šťastném místě. Dobrý. Ale to ti přeju. Anna K. Děkuji.